Letos již po desáté Hradečákům zpříjemnila první srpnový víkend nábřežní jazzová pouť. Posluchači mohli putovat mezi dvěma pódy na náměstí 5. května a u náplavky. Nábřežím zněla muzika v podání regionálních muzikantů, špičkových českých jazzmenů i zahraničních hostů. Já si myslím, že jazzu je vždycky málo a to je ideální příležitost, protože lidi vždycky říkají, že jazz se nedá poslouchat. A když sem přijdou, tak zjistí, že se poslouchat dá a že se jim to líbí. Jednou z pěti kapel, která se během sobotního odpoledne představila, byla pražská skupina Fanfan Tulipán. Eliška Svobodová ji shodou okolností založila v roce prvního ročníku nábřežní jazzové pouti. Zahrajeme vám několik mých skladeb. Ta první, co zazněla, se jmenuje Tarantino v Luna Parku a je to taková pocta mému oblíbenému režisérovi. A skladba další se jmenuje Cestovní horečka. Během odpoledne se představila i nová domácí kapela Na 100. Návštěvníky neodradilo ani sobotní velmi teplé počasí. Využili posezení na náplavce i v okolí a nechali se unášet jazzovými tóny.